UK Radio, nová tvář éteru, to nejlepší ve světě hudby. Dance Mission a DJ Lamaido. Splň si svou taneční misi s DJem Lamaido. O sobotní zábavu mezi 9 a 11 hodinou večerní se postará energický a excentrický DJ Lamaido. Repríza stejný čas ve čtvrtek. Dance Mission na UK Radio. Další level rádia. UK Radio. UK Radio.